Takže já vás tu vítám u dalšího mýho videa. Dneska to nebude žádná hra, ale věc, která je velice závažná a dost mě teda vypěnila, jo. Tohle, ten člověk možná mě zná, nebo čumí na mě. Hrabal se mi do mýho kanálu ten člověk. Protože teď jsem přišel na svůj kanál, jo, protože já jsem se čumal na různé písničky, jsem se na hit, který to, nebo no, ne na hit, no na video, které strašně moc lidí dislikeuje, a je to od Pata Creatures. No, jako písnička. Dělal jsem se teda na YouTube na písničky, dělal jsem se jo na Let's Play a teď si vejdu na kanál a ono, nějaký Real Gun si dal odběr. Přišlo mi to divné, protože Real Gun TV jsem já odběr nedával. A když jsem se odhlásil, jo, a chtěl jsem se zase přihlásit, tak mi to napsalo nějaký člověk ve vašem účtu. Tak jsem si říkal, si až prdel, kdo by věděl moje heslo. Ne, když si dal nějaké krátké, ale dal jsem si nějaké šíleně dlouhé. To znamená, že je těžké, zaprvé pro mě, i pro mě je to těžké si zapamatovat. A za druhé, ten člověk musel mít velké, musí být hodně chytrý, když si dokázal takhle najít moje heslo. Prostě se mi ten člověk vloupal a furt mi dával odběry na jeden ten blbý kanál. Furt dokola, furt jsem se to odlašoval, ale on mi to furt vracel. Takže pokud ten borec se na mě dívá, tak prosím tě, nedělej to, jo? Protože nevím, jak by bylo to, kdyby si měl kanál a furt by tě někdo něj hrabal. Asi bys to taky řešil. A nechápu, proč si mi to hrabí do kanálu. Byl zase nějaký malý kluk, který vždycky, to jsem viděl ve škole, já jsem viděl, jak si tam povídali vždycky. Dneska tomu let's playeru, youtuberovi, já si zůstanu tam na heslo, že nebudu chodit, že jsem jeho fanoušek, kdybych to neudělal. A pak mu tam vleze a bude dělat problémy. Bohužel tady s těma kluci nějak nezjistíte, kdo tam je, takže to je na hovno. Takže jestli neuděláte vůbec nic, jedině si změnit směrovací číslo. Co jsem já udělal a od teďka už frajer neví, jak se dostane na můj kanál. Basta. Takže doufám, že se zase dlouho nikdo neobjeví. Jako bylo to vlastně, můj kanál je asi 3 týdny, možná i víc, možná už to bude na čtvrtka, by to mohlo být 4 týdny. Takže opravdu, no, štve mě to, protože fakt jako hrabali mi na kanál, ty vole. No, prostě je to, já jsem prostě byl já jsem prostě vylezl na kanál a teď tady vidíte tady ten Banana Gamer, jak vidíte tady ty odběry, já vám tu najdu ještě myšku takhle, když si myšku nevidíte a uvidíte tady ty zaznačené, jak je tady ten Banana Gamer, tak nad tím byl Real Gun Game TV, nebo jak tak to bylo, ten kanál, já nevím. Jo, a prostě, já jsem dal odběr, ale já jsem žádnému hernímu kanálu nedával odběr, jenom jedinému kanálu a to je hrej.cz. Žádnému jsem nedával, to vím na 100%. Takže jsem opravdu, opravdu jsem se nespatřil, protože já jsem to odhlásil, tak se mi to vrátilo. Takže, a potom, když mi napsali, že se mi někdo hrabe v účtu, tak jsem si změnil směrovací číslo a pár chancí možná najede na můj kanál, ale směrovací číslo nebude vědět, takže smůla. Prostě nějaký název jsem mu nějak dostal, no, můžu to říkat, za pár dnů se zase vrátit ten frajer, ale říkám, já jsem si nechtěl rušit kanál po také krávině, protože prostě jsem si jenom změnil číslo a je to vlastně tak jen video, abyste věděli, co se asi stálo. A dneska, pokud budu stíhat, natočím speciál GTA 3, ale to bych se musel k tomu dostat, to se k tomu asi nedostanu, protože furt čumím na YouTube a kašlu na to, abych udělal ten blbý úkol z matiky, tak raději si tady furt čumím na YouTube. Chápeš prostě. Jirka se koukne na YouTube a kalí na úkol prostě. A pak, že neví, co má dělat, jo. No, pak logic. Totální pak logic. No ale, dneska je takové, že dneska se nemusím ani moc učit, protože dneska to je takové dobré. Úterý dneska byl strašně hrozný den. Jo, sice nám dali pryč test z přírodky, co jsem byl rád, teda test zkoušení, protože jsem nebyl moc připraven, takže to bylo pro mě takový úlevou, takže byl až pátek. Potom nakonec odvolala učitelka i z občanky, takže i občanka nebyla. Tak nakonec to bylo docela v pohodě, angličtina to nebyl taky, i když jsem myslel, že bude, protože přitom se nám blíží, možná i teď dostaneme si teda test, takže tady se taky si to učit. No a že to je takový klíňovací, že to je takový, že tam máme fyziku, že jo, no, fyziku, pracovky, domácnost, no tak, taky klidnější den, sloh taky není tak úplně náročný, pokud neděláme slohovky, což je pro mě velký problém, protože já slohovky vůbec neumím.
To fakt je vždycky problém se naučit. Ale, co jsem chtěl ještě říct, že se dneska teda budu snažit natočit ten speciál, ten GTA. Měl to být 5. díl, bude to jako 6. díl, omlouvám se, ale říkal jsem, že dodržím, že bude co 5 dílů, bohužel to není co 5 dílů a další bude v 10. dílu. Ano, je to taky divné po 4 dílech mít další speciál, ale pak už to půjde jak má, budu si teď hodně na to dát pozor. Já jsem prostě natáčel dneska další díl a zapomněl jsem, že vlastně v tom dílu jsem chtěl dělat speciál a ne mise, no, takže nevadí, ale mám připravené, mám dneska strašnou chuť, na YouTube to vlastně dneska nepadne, to bych musel začít natáčet teď, ale víte co, já bych logicky mohl začít natáčet. Nějaký úkol bych mohl stihnout, je to docela jednoduchý úkol, takže bych to mohl zvládnout. Jo, takže opravdu bych to mohl zkusit dát dneska na ten YouTube, protože dneska mám plno věcí v plánu, dneska mám plánu dělat si srandu tam těch lidí, jako boxovat je, víte co, ukrádat o peníze a tak, jako myslím bitky, chápeš. Provokovat policii, to je logika, že jo, a taky, což vyučí Roxy.cz, tam takový jeden malý, velký skokánek, ten bych chtěl přeskočit, úplně hezky bych ho chtěl jumpnout. Jednou jsme vlastně hráli spolu mise, tak jsme si tak se srandy skočili takovou skokánku, aby jsme si zkrátili cestu, protože tam jsme se dostali přímo k misi. A fakt jsme se pěkně tolika zakulatili. Bo tolika jsme se tam kulatili, že to bylo hrozné. Ale nebudu to říkat teďka, ať se těšíte na ten díl. Takže já doufám, že vám tento díl líbil. Nezapomeňte dát like, když nemáte odběr a dejte nějaký komentář. A mimochodem taky už doufám, že už se mi tu žádný nějaký frajer, co rád se naboural do účtu, nedostane. Protože není to pěkné, když si vás někdo takhle schvaluje a dávám vám furt jeden odběr, i když ho furt odhlašujete, no. A nic. Uvidíme se teda příště, dejte teda like, dejte odběr pokud nemáte a dejte komentář a tím teda čus, kumbus.